Přemýšleli jste někdy nad tím, jak moc něco v životě chcete? Chcete být v životě spisovatelem, atletem, prostě nějakým sportovcem, podnikatelem nebo youtuberem? Děláte to pro peníze, pro slávu, pro auto, pro lepší dovolenou. No a tady zrovna jsem našel Honzíka. Honzíku. Zdravím, zdravím hudáče. Proč ty děláš YouTube? Baví mě testovat novinky, baví mě testovat technologie. Asi jak se posouvají technologie, tak každý rok, každý měsíc člověk nachází nový zajímavý produkty, který buď to může vyzkoušet pro sebe nebo pro rodinu, a to mě baví, jako objevovat nový zajímavý gadgety, který prostě vylepšují náš život, šetří čas a používá spoustu věcí doma, chytrý vysavače. Tyhle gadgety, vychytávky, to mě baví testovat. No vidíte, a to je přesně to, o čem mluvím. Musíte sobě najít vášeň, musíte dělat prostě něco, co vás baví. Jo, a jen tak mimochodem, vítejte v Soulu. Vítejte v Jižní Koreji. Víte, že často nezačneme něco dělat jenom proto, že máme strach? Strach je vlastně něco, co nás dost často brzdí. Strach je něco, co se v nás vyvíjí už od 7 měsíců věku. Už od 7 měsíců věku začneme cítit separační úzkost. Strach třeba ze tmy. Když budete dělat něco, co není váš sen, váš koníček, něco, po čem toužíte, tak je docela dost dobře možný, že na té cestě selžete, protože on se ten úspěch nedostaví úplně ze dne na den, on se možná nedostaví ani za půl roku, za rok, ale důležitý je, abyste na té cestě vytrvali. Důležitý ovšem je vystoupit ze své komfortní zóny. Berte to tak, že já jsem měl třeba strach natočit tohle dnesní video, protože nejsem vloger, není to něco, co bych dělal jako svůj denní chleba. Prostě dělám recenze, ne vlogy. Ale berte to tak, že Samsung měl třeba taky strach. Taky měl strach udělat ohebný telefon, že se mu všichni vysmějou, že ten telefon nebude dokonalý. Věděl to asi, určitě to věděl a udělal ten krok do neznáma a začal. Ono třeba taky, když někdo něco nedělá, tak samozřejmě taky nic neskazí. Ale zase na druhou stranu nikdy neposune nic dál. No a právě proto, aby zase posunul něco dál, tak představuje novou řadu telefonů Galaxy Z Flip 5 a Z Fold 5. No a jaký ty telefony jsou, tak na to se teď půjde se mnou na jedno tajné místo v Soulu podívat. No a teď jsme dorazili na místo, kde se všechno uděje, kde my, novináři, se dozvíme o trošičku dřív než vy, co bude v nových Flipech 5 a Foldech 5, tak se pojďte se mnou na to podívat. No a jaké jsou vlastně vůbec ty zařízení, tak na to se pojďte podívat. Tady v tomhle tom nádherným Samsung Content Capture, já nevím, jak se to jmenuje. Každopádně místo, který pro nás Samsung připravil na to, aby jsme si vyzkoušeli jejich telefony v praxi. Takže tady za mnou jsou vidět flipy, tamhle jsou foldy, tamhle je Content Capture, zase další zóna vzadu, tamhle další zóna, aby samozřejmě dole nechybělo tak nějaký kafíčko. No ale ty hlavní změny, já vám je teď řeknu v obou jednotlivých telefonech. Před 5 rokama udělal Samsung první ohebný telefon. Tady v ruce držím Z Flip 1, ten původní, ale stejně kam se Samsung vůbec posunul. 5 let, sice byl druhý, protože první byl Royal FlexPi, tenkrát na CESu, ale to byl takový výkřik do tmy. Kde je FlexPi dnes a kde je Samsung dneska? Kam se Samsung za těch 5 let posunul? Když na sobě makáte, když se prostě snažíte a vydržíte, tak dokážete z takového zařízení, který má poměrně docela slušnou mezeru mezi vrchní a spodní stranou, udělat takovýhle zařízení. Malý displejíček versus velký displejíček. Velká mezera versus žádná mezera. Takže to je ten vývoj. To je to, když se snažíte, když na sobě pracujete, když chcete na sobě pracovat. Kam jste schopný se za 5 let posunout. Možná někdo bude namítat, že mezi Flipem 4 a Flipem 5 není změna vůbec žádná, že to nedává smysl si koupit nový telefon a tak dále. Pochopitelně.
ta evoluce je postupná a i ta cesta může být nějakým způsobem cíl. No ale já tady aspoň u Flipa 5 vidím tři zásadní rozdíly, tak jak už jsem avizoval v tom předchozím videu. Minimálně Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy, to znamená ten lepší vytuněný procesor od Qualcommu přímo pro zařízení Galaxy, to znamená to stejný jako je v S23, tak je tady ve Flipu 5. Druhá věc je potom displej. Mnohem větší přední displej. Sice tady nejdou plnohodnotně aplikace, jako třeba na Motorola, ale tady existují dva přístupy. Ten první je ten Motorola, kdy na předním displeji dovolí aplikace úplně běžně, a ten druhý je Samsungový, který tady má připravenou na přední obrazovce jenom pár zatím widgetů. Každopádně ten rozdíl je tady jasný. Samsung chce, aby to bylo skoro jakoby po vzoru Apple, to znamená, že nám to dodá až dokonalý, a pokud ty aplikace nepočítají s výřezem a právě pro přední kamery, tak nechce to do téhle fáze posunout. Oproti tomu Motorola zase vrhne tam aplikace všechny, no a čeká, jakým způsobem to dopadne, jestli se vývojáři přizpůsobí právě pro tohle. No a ten třetí rozdíl je, že tady je konečně, musím říct, že nulová mezera. Tady u Flipu 4, právě ten rozměr tady v místě kloubu byl tuším 17,1 mm, tady je 15,1 mm a opravdu ta mezera je úplně stejná jak na téhle straně, tak na téhle straně. Jinak vnitřní displej je ten stejný, nebyla tady zvětšená svítivost nebo něco takového, pořád se vlastně díváte. Pro někoho možná na Z Flip 4S, ale za mě je tohle prostě plnohodnotná pětka právě kvůli těm třem změnám. To znamená procesor, mezera zrušená a vnější displej. Ještě jeden takový update k widgetům, jak to funguje, tak podívejte se, tady můžete přejet prstem doleva doprava, a nebo naopak můžete swipenout a dostanete takovýhle flex window, jak tomu říká, doufám, flex window, tomu říká Samsung. No a tady už můžete si jednotlivý widgety rychle vybrat, mezi nima se přepínat, ale nejen, že tady zobrazíte ty informace, ale plnohodnotně je můžete ovládat. To znamená, že tady si v kalendáři můžete přepnout na denní tásky, co tady máte, nebo můžete nastavit alarm, tady když se podíváte, tak tady přidám plusko, nastavím si třeba na 6.30 nebo 6.11 teď v tomto případě a zapnul jsem alarm. Šikovný, rychlý, ale hlavně prostřednictvím Goodlocku by tady měla potom dorazit i podpora dalších aplikací. Nemohli jsme to teď vyzkoušet, mělo by to být v době launche, to znamená teoreticky zítra, ale spíš až půjdu ty telefony do prodeje, to znamená, že zítra plus nějaký ten týden. Pak sice samozřejmě půjde o to, jakým způsobem se výrobci aplikací s tím popasujou, ale to už je samozřejmě na nich. Důležitý je, že to nakonec údajně půjde. No a teď tady vidíte draha, který hledá rozdíl mezi jednotlivýma telefonama. No tak co draho, co je tam novýho? Obrazovka. A ještě něco? Je to krajší, podle mě. To je jako takový lifestyle prostě. Přesně tak, takže pro takový... Přesně pro takový je to ten telefon. Taky si nervózny, vieš, můžeš robiť stále, že to nějak klapka desi. Ale nějak, že dobré, musím povedať, že najväčšia zmena, alebo taká najuchopiteľnejšia je určite pri tom flipe ten vonkajší displej, kde vidíš sám seba. Ano. A aj to vieš nejako používať. Takže draho, jdi do flipu. Jdi do flipu. Teď se mrkneme na Fold 5, na ten větší otvírací telefon, co je tady novýho. Tak když už jsem u toho otvírání, tak ta hlavní změna je právě, podívejte se, není tady vůbec už žádný rozdíl mezi tou mezerou tady a tady. Krásně k sobě obě strany přiléhají, je tady novej pant a je tady úplně nový ještě vylepšený chlazení odpařovací komora, která souvisí i s tou druhou změnou, a tím je, tu je procesor Snapdragon 8 generace 2. Procesor, který tepe v Galaxy S23, tak je nově i tady, což znamená, že mělo by to mít vyšší výkon, mělo by se to lépe chladit a hlavně by to mělo vydržet díl na jedno nabití, což je takový ten hlavní pain ohebných telefonů. Takže jak jste asi mohli vidět, tady v tomhletom content capture ty změny nejsou úplně nějakým způsobem závratný, zásadní, to si řekněme sami. Ale
Zase není potřeba si každý rok kupovat nový telefon. Vy sice můžete, protože Samsung tam dělá různý cashbacky a tak dále, takže rozhodně si můžete koupit nový telefon vlastně každý rok. Spousta lidí to údajně používá jako takový leasing pro nájem, že vrátí ten starý, využijou cashbackový, trade-inový, různý bonusový akce. Tam je, já vám tu tabulku dám samozřejmě tady někde přes sebe, takže tohle to rozhodně můžete využít. Obecně, když se všema těmhle akcema můžete říct, že Flip lehce, ale asi o 5 kilo podražil, Fold zase asi tuším o 15 zlevnil, takže porovnejte si všechny ty možné věci sami, zase je tam to vyšší za nižší, takže vyšší kapacita za nižší cenu, ale jak jsem říkal, ty rozdíly, dámy a pánové, nejsou úplně nějakým zásadní, není to game changer, není to, že byste každý rok museli udělat nový telefon, ale vlastně, když to vezmete, ani atlet neudělá každý rok nejlepší světový rekord jednou tolik, takže to ani nečekejte u ohebných telefonů, prostě ta cesta může být i ten cíl a pokud si nekupujete telefon každý rok, tak rozhodně ten rozdíl třeba mezi Flipem 3 a Flipem 5, stejně jako mezi Foldem 3 a Foldem 5 rozhodně vidět je a to si myslím, že je to důležitý. Důležitý je na té cestě vytrvat a po té cestě jít a ty zařízení zlepšovat. To, že nejsou každý rok úplně hyper, super, trooper, je prostě fakt hold, čím ty telefony jsou lepší, čím je všechno lepší, tím ten postup zase vejš je o malinko pomalejší, ale důležitý je, že pořád ten postup tady je. Takže už jdu zpátky a co se vám přesně říkal, že i cesta může být cíl. To znamená, že ať už chcete být v životě čímkoliv, tak dost podobně třeba jako Samsung, dělejte to, co vás baví. To neznamená, že budete okamžitě úspěšný, že okamžitě budete nejlepší, ale pokud přesně třeba jako Samsung na sobě budete pracovat a budete se zdokonalovat a hlavně budete dělat to, co vás baví, tak ze sebe vydáte prostě daleko víc, než někdo, kdo to právě dělá pro peníze, pro slávu, pro cokoliv dalšího. Takže dělejte to, co vás baví, jakou máte vášeň, posunete se určitě dál a to, co třeba možná jsem právě říkal, ty peníze, ten úspěch a tak dále, ono se to dostaví samo, ale musíte na sobě pracovat. Takže díky, že jste se dívali na tohle video a zase příště, nebo příště už u recenze Flipů a Foldů. Tak se těšte, jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr tohoto kanálu a vidíme se u dalšího videa. Tak čau.